Tak, už jsme třetí den v Saúdské Arábii. Nacházíme se v hotelu Radisson Blu. Třetí Radisson Damanu. Třetí Radisson, který jsme v Ramanu potkali, než jsme to tady našli. Nevím, jak se tady jmenuje, Moon Beach nebo jak. Half Moon. Half Moon Beach. Asi jako půl měsíc. Protože jsme v půlměsíčním zálivu. The Half Moon Bay. Je to tady moc hezky a prakticky úplně bez turistů. Na snídani, když chodíme, tak se tam scházíme tak v 10, chvílemi ve 4 lidech. Na pláži tady včera, když jsme byli se podívat, tak nebyl vůbec nikdo. Když jsme se šli večer koupat, tak sem nakonec přišlo asi tak 10 dalších lidí, jinak též úplně prázdno. No a teď, dneska za poledne jsme tady opět úplně, ale úplně sami. Což tady dokazuju, záběr na kuli, ahoj, odpočívá tady zbytek pláže, že člověk strašně sedří, úplně, ale úplně prázdnej, je tady krásný písek, vlhkost, jestli se nepletu, nějakých 75%, ale připadá nám to ještě horší, nedá se tady prakticky vzít žádné oblečení. Na zítra předpověď byla asi 41 stupňů. My pojedeme do Bagdadu. Ale nevím, jestli je to jako pravda, protože o půlnoci teplota klesá na úžasných 34. A teplota vody nám tady ukazovala, že je 33 stupňů. Takže na konci září, nebo na přelomu září a začátku října, úplně na naše poměry neuvěřitelné počasí. A nulová návštěvnost. Jo, do moře se není potřeba prostě vůbec ovlažovat. Ta teplota je neuvěřitelná. Zajímavostí taky bylo to, že už když jsme sem letěli z Vídně, tak letadlo bylo 95% Saudů, žádní návštěvníci ani z ČR, ani ze Slovenska, po případě vodníku Kinu. My dva, tři Rakušané a pár Američanů pravděpodobně za prací. Tady jsme jediní Běloši v celém hotelu. Je vidět, že ještě ta Saúdská Arábie není dokonale otevřená. Ale jinak se nám tady moc líbí. Jsme tady spokojení, jídlo úžasný. Máme snídaní. Kvůli se tady opaluje, teď momentálně ve stínu, takže tady nafilmujeme. Odpočívá tady a zítra se pojedeme podívat do Bahrajnu. Bohužel tam musíme taxíkem. No, možná pojedeme autem, ale musíme vyzerat. No, uvidíme ještě, no. Na auto nemáme pojištění, nemáme ani víza. Na Bahrajn, který je jinak ostrov, se dá dojet po mostě, který je dlouhý asi 15 nebo 20 mil, teď jsem to zapomněl. No, když bude nejhůř a nevyřídíme si pojištění na to půjčené auto, tak budeme muset jít taxíkem, no. Takže to bude náš zítřejší výlet. No a do soboty se tady snad trošičku ještě opálíme. Nazbíráme, sluníčko. A pak pojedeme domů, no. Letos nás čeká ještě jeden poslední výlet do Dánska před Vánocema. Takže to bude opět rok, kdy jsme měli 3 malé dovolené. Začali jsme Norskem, teď tou Saúdskou Arábií, možná tím Bahrajnem a skončíme v tom Dánsku. Takže krásná sezóna. Ten huko tady nad námi, to je letecký den místních ozbrojených sil. Takže tady nad náma lítají stíhačky, už asi hodinu. Ale jinak je tady dokonalý, ale úplně dokonalý klid. Takže zatím všechno a zase něco natočíme z hotelu. Ať je vidět, jak vypadá.